máme chalupku v Blatné, je nám to ale předplatné. Babička ještě v ní hospodaří a nám to plány maří. Životní čáru nás dráždí, jde jí až někam pod páždí. Proč vůbec chalupku stále se ptám, stařenka připsala nám. Jen kapal, jiný by žízní už skapal. Ona to v pohodě a proti přírodě přežila a žije dál. Elektrika potom nešla, poslepu do sklepa vešla, se schodů sletěla 5 metrů, letěla, přežila a žije dál. Jednou jí ledviny chytli, telefon právě byl v pytli, nešlo se dovolat a pomoc přivolat, přežila a žije dál. Víme, co sílu jí dává, každý den po ránu vstává, utíká pro noviny do schránky, hltá z té druhé stránky. Jak je to ve světě špatné, nejlepší, že je to v Blatné. Přečte si, co je kde za doktrínu, a pak jde na latrínu. Máme chaloupku v Blatné.